Vítejte. Moderní bojové drony jsou bezpilotní letouny, které se používají při vojenských operacích. Mohou se lišit velikostí, účelem, použití a jsou vybaveny pokročilými senzory, neviditelných stealth technologií a autonomními funkcemi. Takové drony umožňují provádět průzkumné a pozorovací mise a zasazovat přesné údery. Hrají zásadní roli při zvyšování bojové efektivity a minimalizaci rizik pro osoby. Dnes se dozvíte o několika špičkových bezpilotních letounech na světě. Britský dron Šakal je dílem britské společnosti Flyby Technology, které vzniklo ve spolupráci s tureckými výrobci Flyby Velos Technology a Maxwell Innovation. Jedná se o dron s 8 vrtulemi na krajích a jeho hlavním účelem je zasahovat raketami jakékoliv pozemní i vzdušné cíle. Pěchotu, obrněná vozidla, opevnění, bezpilotní letouny, vrtulníky. Výrobci tvrdí, že vývoj je zaměřen na země, které nejsou schopny zařadit do výzbroje plnohodnotné letouny, třeba lehké stíhačky. Vývojáři zdůrazňují, že konstrukce bezpilotního letounu umožní, aby si udržel svou aktuálnost ještě několik let. A testy s raketami ukázaly, že bezpilotní vzdušné souboje už pomalu klepou na dveře. Z otevřených zdrojů jsou k dispozici informace o rozpětí křídel. Je to 5 metrů. Maximální výška letu dronu je 4 km a jeho maximální rychlost 108 km za hodinu, což je pro tento druh přístroje optimální. Dron je schopen uletět 130 km ze základny a zasáhnout cíl na vzdálenost až 6 km. Je známo, že Šakal je schopen vzlétnout a přistát vertikálně. Disponuje schopností odpalovat řízené střely na pozemní i vzdušné cíle. Střely mohou být různé, od protitankových až po lehké letecké. Schopnost měnit typy střel zajišťuje vyměnitelná bojová hlavice. Čím větší je výběr střel, tím širší je rozsah plněných úkolů. Během testování byl Šakal osazen raketami Martlet. Jejich zvláštností je laserem naváděná hlavice. Zatímco letecký průmysl usiluje o vývoj letadel s elektrickým vertikálním vzletem a přistáním, významní hráči v oboru posouvají nové stroje na vyšší úroveň díky inovativním konstrukcím a technologiím. Pterodynamics, americký výrobce letounů se sídlem v Jižní Kalifornii, tvrdí, že jejich konstrukce letounu s kolmým vzletem a přistáním Transwing má nejvyšší výkonové parametry ze všech letounů. A skutečně se nepodobá žádnému jinému projektu. Je optimalizován z hlediska doletu, rychlosti a užitečného zatížení, využívá jedinečnou patentovanou konstrukci skládacího křídla. Během letu může složit křídla a přejít z konfigurace vrtulníku do konfigurace letounu s pevnými křídly. Díky motorům připevněným ke křídlům a závěsu spojujícímu každé vnější křídlo se středovým křídlem na trupu, lze konstrukci Transwingu označit za relativně jednoduchou. V porovnání s verzí s vertikálním vzletem a přistáním je jeho letová účinnost přibližně 5x vyšší. Spojuje to nejlepší z obou typů dronů. Úsporný horizontální let na dlouhé vzdálenosti jako u letadla a spolehlivý a dobře ovladatelný vertikální vzlet a přistání jako u dronu. Při vzletu, přistání nebo visení se křídla sklápějí dozadu podél trupu. Díky tomu může bez problémů přistávat ve stísněných prostorech, což znamená, že jej lze přepravovat ve stavu připraveném k letu a skladovat na malých pozemcích. Bylo prokázáno, že Transwing je schopen přistát na jakémkoliv pohyblivém povrchu, třeba na pohybující se karosérii pick-upu, což je užitečné pro vojenské použití. XP-4 je plně elektrický letoun s rozpětím křídel 4 metry, hmotností 34 kg a maximální dobou letu 3 hodiny, při cestovní rychlosti 90 až 100 km za hodinu. Jmenovitá hmotnost užitečného zatížení je 6,8 kg při objemu 28 litrů paliva, ačkoliv lze přepravovat až 11,8 kg, pokud je uživatel ochoten obětovat dolet a dobu letu.
Moderní vojenské bezpilotní letouny používané v systémech protivzdušné obrany jsou schopny likvidovat nepřátelská letadla a další cíle. Ale pokud je nenajdou nebo jsou zasaženy jinými prostředky, většinou se nedokážou vrátit. Drahé vybavení je tak zmařeno. Americká zbrojní společnost Anduril Industries vyvinula opakovaně použitelný dron Roadrunner M pro hlídkování ve vzdušném prostoru. Může donekonečna vzlétat a plnit své úkoly, dokud nenajde cíl. Po doplnění paliva bude dron připraven na nové mise. Roadrunner je určen k boji proti nové třídě vzdušných hrozeb. Čeho jsou takové zbraně schopny, je vidět na Ukrajině, kde Rusko neustále používá útočné druhy Shahed. Model Roadrunner M je variantou základního bezpilotního letounu, který společnost představila o něco dříve. Stroj je navržen pro různá užitečná zatížení, je vybaven dvěma proudovými motory a ochranným pouzdrem kombinovaným s odpalovacím zařízením. Jeho modulární konstrukce mu umožňuje plnit různé bojové úkoly. Po vertikálním vzletu může Roadrunner zrychlit na vysokou podzvukovou rychlost. Technické podrobnosti, rychlostní parametry a dosah možných cílů nejsou zveřejněny. Ale je známo, že může nést třikrát těžší bojové hlavice. Je třikrát ovladatelnější při přetížení a má desetinásobný dolet oproti podobnému bezpilotnímu letounu na jedno použití. Roadrunner M je určen k hlídkování a zachycování široké škály dronů a dalších vzdušných cílů v rámci systému protivzdušné obrany. K tomuto účelu je vybaven rychlým startem a autonomním řídícím systémem, jakož i naváděcí tříštivou hlavicí. Může také sledovat a zachytávat vzdálené cíle odesíláním údajů z pozorovacích senzorů do řídícího střediska. Pokud nehrozí žádné nebezpečí, může se vrátit na základnu nebo jiné předem určené místo a přistát na výsuvných podpěrách. To snižuje náklady a umožňuje vyslat několik bezpilotních letounů k zasažení jednoho cíle najednou s tím, že ty méně šťastné se vrátí a nepřijdou na zmar. Přesná cena barážového bezpilotního letounu není známa. Není to nejnovější dron, ale v boji se ukázal jako velmi účinný. Lancety představují takový typ bezpilotních systémů, jako je přehradná munice. To znamená, že mohou nejen detekovat cíl, ale také jej zasáhnout zabudovanou bojovou hlavicí, která může být různého typu a výkonu. Lancet je v podstatě letající bomba, která může pod kontrolou operátora provádět průzkum a útok na stacionární cíl. Bezpilotní letoun je schopen zasáhnout tříštivými hlavicemi nebo se střemhlav vrhnout na objekt a explodovat spolu s ním. Použít hlavice s tvarovanou náloží a zasáhnout i bojové tanky. V současné době se tento model bezpilotního letounu vyrábí pouze v Rusku, ale vývojáři jednají o možnosti výroby dronů i v jiných zemích. Drony Lancet byly poprvé představeny široké veřejnosti během vojenské výstavy Armia 2019. Ve výzbroji ruských ozbrojených sil jsou od roku 2020. Výrobce nabízí hned několik variant kamikadze dronů, včetně modelů Lancet 1 a Lancet 3. Hmotnost dronu Lancet 1 je 5 kg a jeho bojová hlavice váží kilogram. To naznačuje jeho primární určení jako prostředku k ničení nepřátelské živé síly. Podle týž údajů má Lancet 3 vzletovou hmotnost 12 kg, včetně 3 kg bojové hlavice vhodné pro zasahování vozidel, včetně obrněných. Vizuálně ruské drony připomínají rakety se dvěma křídly ve tvaru písmene X. Díky tomu mohou na rozdíl od dronů letadlového typu manévrovat ve všech osách bez omezení. Lancety se odpalují ze země pomocí malého odpalovacího zařízení. Cena dronu je $35,000, což z něj činí výhodný prostředek pro ničení nepřátelské techniky. Lancet pracuje v tandemu s průzkumným dronem, který provádí průzkum. Jakmile je cíl odhalen, jsou určeny souřadnice, Lancet přilétne na místo a operátor zvolí nejlepší úhel útoku a zasáhne cíl. Průzkumný dron provádí objektivní kontrolu výsledků palebného útoku. Lancet používá několik typů naváděcích systémů, souřadnicový, optoelektronický a kombinovaný. Dron vysílá obraz cíle prostřednictvím televizního spojení, aby potvrdil, že byl úspěšně zaměřen. Je schopen se vznášet v určité oblasti, což umožňuje operátorovi zvolit správný okamžik pro maximalizaci účinnosti útoku.
Pokud se cíl nepodaří detekovat, může se dron, na rozdíl od řízené střely nebo rakety, vrátit zpět. Lancet je také schopen přepínat mezi cíly a vyhýbat se protivzdušné obraně. Jsou vybaveny tříštivými kumulativními hlavicemi, dále obranou proti jaderným zbraním, ale elektronické zbraně mohou narušit jejich navádění. Zároveň jsou pro radary protivzdušné obrany téměř neviditelné, díky kompozitním materiálům použitým v konstrukci. Maximální rychlost lancetů je 300 km za hodinu, přitom jejich maximální doba letu je 40 minut a maximální dolet 50 km. Ruské drony jsou nyní považovány za jednu z hlavních hrozeb pro Ukrajinu. Je jich hodně a způsobují armádě velké potíže. Úspěch použití bezpilotních letounů v bojové zóně na Ukrajině posloužil jako stimul ke zvýšení jejich výroby v Rusku. Iránský průmysl už dávno zvládnul výrobu kamikadze dronů Shahid 136 a vyrábí je ve velkém. Takové vybavení používají k řešení bojových úkolů jak iránské ozbrojené síly, tak loajální zahraniční formace. Kromě toho existuje i ruská verze tohoto výrobku, Geraň 2. Tento bezpilotní letoun je hodně používán ruskou armádou a názorně demonstruje svůj potenciál a schopnosti. V nedávné minulosti Irán modernizoval raketu Shahid 136 a vybavil ji novým naváděcím zařízením. Kromě toho byla nyní skutečně vyvinuta jeho trysková modifikace. Výsledný produkt Shahid 238 si zachoval všechny přednosti základní konstrukce a má také své vlastní silné stránky. Zároveň byl zachován pro další modernizaci. Dron Shahid 238 se dodává v černé barvě a představuje další vývojový stupeň. Vývoj se urychlil poté, co se o tuto zbraň začalo zajímat Rusko a přineslo do ní mnoho technologických změn. Proto by nebylo žádným překvapením, kdyby se ukázalo, že nová etapa vývoje Shahid 131 a 136 byla umožněna výhradně díky ruské podpoře. Pokud jde o proudový motor, je obtížné odpovědět, jaký je jeho skutečný výkon a rychlost. Samozřejmě mohou být dvakrát až třikrát vyšší než u verze Shahid 136, a pohybovat se v rozmezí 500 km za hodinu, ale je třeba si uvědomit několik důležitých aspektů. Každý letoun, raketa i dron má parametry maximální rychlosti i cestovní rychlosti. Například Shahid 136 má maximální rychlost 180 km za hodinu, ale kvůli úspoře paliva létá většinou do 150 km za hodinu, což maximalizuje úsporu a umožňuje uletět delší vzdálenost. A teď to nejzajímavější. Rychlost 500 km za hodinu zní velmi lákavě a navíc působí problémy přenosným sledovacím zařízením. Ale proudový motor spotřebuje mnohonásobně více paliva než čtyřválcový dvoutaktní benzinový motor Shahidu 136, takže jeho maximální dolet je menší než u předchůdce. Kromě toho je proudový motor tepelně náročnější a je mnohem snadněji zjistitelný a sledovatelný prostředky protivzdušné obrany. Pokud je k jeho zachycení použit přenosný systém protivzdušné obrany, je pravděpodobnost zásahu mnohonásobně vyšší než v případě klasického dronu Shahid 136. Ukazuje se, že mezi výhody 238 patří několik variant naváděcích systémů a také větší rychlost, která mu umožňuje účinněji obcházet přenosná sledovací zařízení. Ty jsou mimochodem nyní hlavním prvkem proti opatření proti sebevraženým dronům. Možná právě zkušenosti s používáním Shahid 136 na Ukrajině a jejich zranitelnost vůči lovcům v pikapech s velkorážnými kulomety přiměly Irán k vytvoření rychlejšího dronu. Jedinou výhodou 238 je tak jeho rychlost, která ho však nezachrání před protiletadlovou střelou. Zároveň je zde mnohem více nevýhod, od kratšího doletu až po vysokou cenu a nižší výkon bojové hlavice. K čemu by byly Rusům takové drony? První, co mě napadá, je prolomit přenosná sledovací zařízení. Na druhou stranu by takové drony mohly vyčerpat prostředky protivzdušné obrany a donutit je použít k zásahu rakety, čímž by se snížila účinnost složky palných zbraní.
Proto není vyloučeno, že hlavním účelem použití těchto dronů může být vyčerpání prostředků protivzdušné obrany a všechny ostatní úkoly už budou druhořadé. A to je pro dnešek vše, přátelé. Pokud vás video zaujalo, dejte like, pište komentáře a brzy opět na viděnou.